No, já jsem vždycky tvrdil, že nikdy pozvání, kdyby náhodou přišlo, jsem vůbec nečekal, takže to pozvání nepřijmu nikdy. A když přišlo, tak jsem vůbec neváhal a přijal jsem ho. A my se docela těšíme, že třeba jakoby na nás bude moc být vytvořena nějaká legrace, tak třeba se lidi zasmějou, bylo by to fajn. Vůbec. Vlastně asi vůbec. Jediné, co předpokládám, jako jak můžeme režírovat dva, to bych jakoby předpokládal, že může být jako otázka, ale myslím si, že jsme připraveni asi na cokoliv, že může přijít. No jasně. A nad tím jsem jako nepřemýšlel, ty máš otázku? Já nevím, možná nějak ten moment tam potom přinese nějakou otázku, ale takhle dopředu nemám. Já jsem taky připraven na to, že budu zpytován, ale ne, že se budu tázat. Já se cítím moc dobře, protože tady to divadlo, my jsme s Lukášem v něm strávili asi 8 let, že jsme trhali lístky a pak jsme tady začínali jako režijně, takže tohle je naše opravdu taková kolébka, kde my jsme vyrostli, takže my se tady cítíme asi dobře. A já jsem hlavně v klidu, protože možná na rozdíl od vás a na rozdíl od diváků tady v divadle a možná na rozdíl od Jana Krause vím, kde jsou tady únikové východy, takže a kam vedou.